Příjemný dobrý večer, zdravíme vás z Galerie Václava Havla v Hradci Králové. Začíná další díl našeho antre, tedy streamu s divadelníky o divadle. Koho jsme dnes pozvali, tak máme tady prvního zástupce za Pardubický kraj, a to principála Pardubického divadla Exil, Tomáše Klementa. Hezký podvečer. Dobrý večer. Tak a když už jsme řekli, že z Pardubického divadla Exil, tak bychom jako první mohli představit divadlo Exil. Co je to vlastně za divadlo? Já se trošku bojím teďka tady v Hradci mluvit o Pardubickém divadlu. Doufám, že nedostanu pěstí. Divadlo Exil, to je divadlo, my říkáme neprofesionální, které vlastně funguje 21 let, to bude. Tato sezóna je jubilejní 20. Trošku jsme si ji představovali malinko jinak, ale bohužel. No, neprofesionální z toho důvodu, že jsme amatéři samozřejmě, ale přece jenom máme v mnoha směrech blízko k profíkům, ať už tím, že třeba máme skoro 50 členů. Na repertoáru máme aktuálně 9 her, ale myslím, že byly i doby, kdy jsme těch her měli víc než 10. Jsme schopni za sezónu naskoušet třeba 3-4 nové hry. Do toho spolupracujeme s profíky, s režiséry, s hudebníky, s fotografy, scénografy. Zkrátka, myslím si, že na to, že jsme amatéři, tak máme k tomu profi divadlu docela blízko. No a za ty roky prošlo divadlem určitě více jak 100 herců, režisérů, techniků. Naskoušeli jsme bezmála stovku her a myslím, že snad můžu říct, že patříme určitě k tomu lepšímu, co se na tuzemské amatérské divadelní scéně objevuje. No a teďka dochází k takovému paradoxu, protože většinou to je tak, že já se ptám, host odpovídá. Ale dneska se budu ptát já tebe. Ráda, super, ale, jsem rád. Ale, jsem hnedka klidně, které musím říct. Vzhledem k tomu, že jsem členkou divadla Exil a shodou okolností před tebou jsem byla 11 let jeho principálkou, tak tě vlastně budu možná i trošičku zkoušet. No paráda, to jsem dvakrát, ještě že vím, kde jsou dveře. Teda. A já bych řekla, že divadlo Exil je klasické amatérské divadlo, ale spíše netypické svým provozem, že zatímco klasičtí třeba vesničtí ochotníci naskouší nějakou hru, potom ji uvedou dvakrát, třikrát na domovské scéně, třeba i pro 300 místních, tak vlastně Pardubické divadlo Exil je maličké studiové divadlo ve sklepě, kde se to uvede ze začátku pro 40-50 lidí, třeba maximálně 80, ale pak ty další reprízy jsou pro 10-15-30 lidí. Ale hrajeme dvakrát, třikrát do měsíce a jsme vlastně v tom soukromém prostoru, takže se na sebe musíme vydělat. Je to takový tvrdý biznis a je zatím spousta práce. Přesně tak. No. Vlastně, jak jsi řekla správně, že jsou divadla, která odehrají hru třeba třikrát, tak my, jako u nás není problém hru odehrát 20krát, 30krát za sezónu. A samozřejmě jako spoustu her my si třeba nemůžeme dovolit hrát, protože zkrátka to neutáhneme, protože prostě to divadlo má malou kapacitu a když se počítají třeba nějaké náklady třeba na pořízení práv, tak to prostě nezvládneme zaplatit. Takže je to třeba omezení i v tomto směru, že nemůžeme hrát každou hru, kterou bychom chtěli, protože prostě jednoduše na ní nevyděláme. Zase mi to přijde hrozně zajímavé repertoárově, protože tím, že je nás hodně členů, tak je tam docela takových dost uměleckých větví, takže se dá říci, že hrajeme od komerčně zábavných komedií až po dramaturgicky náročné kousky. Je to tak. Teďka v poslední době, řekl bych, převažují komedie, ale měli jsme tam v minulosti muzikály, Limonádový Joe nebo Balada pro banditu, vyloženě dramatické hry, jako třeba Play Strindberg. A takže vlastně jako pro nás není problém asi naskoušet cokoliv, co vlastně úplně neděláme, nejsou autorské hry. Tím jsme se za těch 20 let takřka nevěnovali. Nemáme prostě tolik vyloženě typů, kteří by byli schopni psát. No. A pak jsem se všimla ještě jednoho specifika, protože když se bavím s amatérskými pomlčka ochotnickými soubory, protože vím, že každý soubor se vnímá jinak, tak všichni říkají, nemáme režiséry, nemáme režiséry, nemáme režiséry. Jak je to v divadle Exil? No taky nemáme samozřejmě. No, jako, ale z vlastních zdrojů jich máme možná někdy až moc? Jako, myslím si, že teďka jako bychom potřebovali určitě... Takhle, myslím si, že divadlo je živý organismus, jo? A je to prostě jako ve vztazích mezi lidma, jednou si dole, jednou nahoře. A řekl bych, že momentálně třeba my jsme v divadle spíš dole. Jo? A třeba právě jeden z těch důvodů je, že by nám
chyběli trošku režiséři, i proto třeba se díváme směrem ven, i proto třeba oslovujeme vlastně profíky z Východočeského divadla, ať už to byl Láďa Špiner, který u nás naskoušel velmi úspěšné Kuřečky a Spasitelky, nebo teďka Honza Musil, který vlastně u nás bude zkoušet svou autorskou hru Útulek. A nebo z Olomoucké Tramtárie Vládě Kracík. Ano, další případ. A nebo se i občas stane, že třeba přijde člověk, který u nás jenom zrežíruje nějakou hru a pak už vlastně v divadle nepůsobí. I to se stává. 20 let existence divadla v krajském městě, kde to funguje trošku jinak než na vesnici. Proměnilo se to divadlo za 20 let a nebo si drží nějaký svůj takový charakter? Nebyl jsem od začátku, respektive byl jsem jako divák, takže jako sledoval jsem to docela dlouho zpovzdálí. Jsem v divadle asi 11 nebo 12 let. Jako takhle. Myslím si, že ta poetika toho divadla zůstává víceméně od začátku stejná. Myslím si, že věnujeme se hodně tedy současné dramatice. To je, myslím si, že věc, která jako je taková linka, která nás drží od začátku. Řekl bych, že jako jsme... Jsi mě trošku zaskočila tohle otázku, úplně jako tím, že jsem fakt nebyl u těch začátků, tak nedokážu to úplně až tak srovnat, jo. Protože třeba ta éra Petra Kouby, který vlastně byl principál před tebou, tak byla jako v mnoha věcech specifická, jo. A myslím si, že třeba teďka v současnosti na ní nemůžeme navázat, protože v divadle není tak výrazná osobnost a tak specifický režisér, jako byl Petr Kouba, který měl navíc ještě velmi specifický výběr her, třeba Chopin and Fakin nebo Vagina monology, což jsou hry, které třeba vlastně jsou na svou dobu byly docela jako odvážné. Mm-hmm. A myslím si, že takové hry třeba teďka nehrajeme. Ale třeba hry, které u nás zkoušela Zuzka Nováková a zkouší, tak u nich vidím víceméně nějakou poetiku, že to jsou hry, které třeba sází hodně na herecké pojetí, hodně třeba nějaká americká nebo angloamerická dramatika. To si myslím, že se taky docela u nás objevuje často. A současné české hry, no, Petr Kolečko a tak dále. No. Tak my se teďka podíváme na nějaké fotografie, abychom seznámili vlastně diváky, jak to vypadá v Pardubickém divadle Exil. Tak, teďka tam máme fotografii, která představuje soubor přímo před naším Pardubickým divadlem. Což se natáčela kampaň, takový slogan, který je, že divadlo Exil je jiné divadlo. Hmm. Souhlasíš s tím, že to je jiné divadlo? Určitě, jednak tím prostorem, protože jsme ve sklepě, velmi specifický prostor s velmi vlastně úzkým kontaktem mezi diváky a herci. Doslova si vlastně diváci můžou na herce sáhnout. Tam jako nemáte šanci vlastně zamaskovat nic, protože tam ten kontakt je tak úzký, že tam prostě musíte hrát. Tam nemůžete markírovat, nemůžete dělat obrovský gesta, protože tam na to prostě není prostor. A jiný divadlo jsme i v tom směru, že, jak jsme řekli teďka, x těch věcí, že vlastně hrajeme ty hry jako dlouho a vlastně, řekl bych, i třeba tím přístupem k divadlu, že se snažíme opravdu to divadlo posouvat, že to není jenom takový, jako že si parta ochotníků někde v Hradci Králové naskouší divadlo. Naskouší nějaké představení a pak to pro kamarády zahraje. Vlastně opravdu to divadlo se snažíme dělat, aby ho bavilo nejenom nás, ale aby přelákalo opravdu diváky, aby Pardubice mohli říct, jasně, máme tady Východočeské divadlo, ale je tady i nějaký Exil, který se taky věnuje prostě docela dobrýmu divadlu. Máme tady další fotografii, která vlastně dokazuje, že se samozřejmě snažíme družit i mimo to divadlo. To jsou vždycky takové naše společenské utkání. A tohleto je fotografie. To je vlastně fotka té pohříchu vlastně z loňské sezóny, prakticky vlastně jediná jako nějaká hromadná akce, která se nám povedla. Naše vlastně dlouholetá režisérka, jedna ze zakládajících členek, Zuzka Nováková, měla kulatiny, takže jsme měli takovou hippie akci. A vlastně to byla fakt jedna z mála akcí, která v loňském tom koronavirovém roce proběhla, bohužel. No. Takhle to vypadá, když je v současném divadle Exil plný sál.
což je opravdu maximálně 80 lidí. A když to tam teďka vidím, jak je to tam hlava na hlavě, tak je to možná v dnešní kontextu úplně absurdní situace. No jasně, no, samozřejmě. Navíc jako třeba ty zadní řady neúplně dobře vidějí, jako my jsme i omezený v tom směru, že prakticky třeba z půlky divadla není vidět, co se děje od pasu dolů. Jo. Takže zase, když zkoušíme hry, tak musíme přemýšlet. To je výzva pro režiséry. No jasně, to jsou takové omezení, jako se kterými člověk musí počítat, že jako bude mě vidět vzadu, když půjdu sem, nebo když si sednu, jo. Jak to udělat, aby mě viděli i zezadu. To jsou vlastně věci, na které v profi divadle vůbec nemají šanci narazit. Takže vlastně můžu říct takovou perličku, tak pokud někdo chce u nás aranžovat nějakou erotickou scénu, aby byla vidět... Ve stoje anebo na stole. No, jasně. Tak, takhle vypadá divadlo Exil prázdné. Uklizené teda. Uklidil před tou fotkou. No. A tohle je vlastně pohled přímo na jeviště, takže je to velmi malé divadlo. A to vlastně navazuje na naše další téma, že divadlo Exil po 20 letech se stěhuje. Hmm. Kde se vzal ten impuls, že tenhle ten prostor už není v pořádku a je potřeba se přestěhovat někam jinam? Já jsem o těch důvodech, proč divadlo Exil vlastně po 20 letech mění své působiště, mluvil už v několika rozhovorech, shrnuto. Máme tam problémy třeba s tím sezením, je tam problém s elektřinou, která jako dost často vypadává, je tam problém s hlodavcema, který se nám tam občas proběhnou, když prší hodně, tak nám tam zlíná voda, takže v loni jsme tam dvakrát plavali, což jsou prostě věci, které se nastřádaly za těch 20 let a už jsme toho měli opravdu plný zuby. A navíc, jak jsem říkal, že divadlo je opravdu živý organismus a jednou si dole, jednou nahoře. Trošku cítím, že to divadlo je teďka v poslední době spíš dole a právě jsem si říkal, že i jedna z těch motivací, jak to divadlo trošku nakopnout, je zkusit najít nový prostor. Ne ten časopis, ale opravdu jako nový prostor pro divadlo, kde bychom se mohli rozvíjet, kde by to divadlo dostalo nový impuls. A jsem rád, že vlastně po docela dlouhým hledání, jo, jako ono řeknete si, pojďme najít jako nový prostor pro divadlo, ale vlastně to nemůže být kdekoliv, jo. Kde jaký garáži nebo v nějaký bývalý firmě, v hospodě, vlastně jako potřebujete trošku specifický prostor. A já jsem těch míst navštívil asi 20 a buď to prostě bylo malý, nebo špatná akustika, nebo prostě to bylo drahý pro nás, to je další omezení. A nakonec jsem našel vlastně prostor pod pasáží Ladislava Machoně, prostor, který je sice zrekonstruovaný, ale vlastně za těch asi 8 nebo 10 let, co to je opravené, ta pasáž, tak tam byla akorát thajská restaurace asi rok a jinak je to prázdný. A je to vlastně prostor, který je skolaudovaný jako restaurace. A já, když jsem tam byl, tak jsem hnedka viděl ty problémy, které tam jsou. Zase je to sklep. No, my se z toho sklepa prostě nevyhneme. Tak jsme punkové divadlo. No jo, no, takže zase sklep. Pak další problém, přece jenom je tam poměrně nízký strop. Jo. Jako já, když vidím divadlo, tak prostě vidím ten krásně vysoký prostor, aby se tam dalo hezky svítit. Zase žádné tahy, jo. Jako spoustu omezení zase už tam prostě vidím. Ale ten prostor je novej, je pěkný, je tam dobrá elektřina, výborná dostupnost, je to v centru města, bude tam pěkný bar, to si budeme povídat, je podstatná věc, že tam bude pěkný bar. Je tam docela i slušný zázemí, oddělený záchody pro herce, což věc zcela běžná. V Exilu jsme se s tím dosud setkali, takže jsme rádi, že herci konečně budou mít svoje vlastní záchody. A vlastně je to prostor, který je města, potažmo rozvojového fondu, což vlastně je pro nás i výhoda, že teď jsme byli v soukromém prostoru. A co si budeme povídat? Vždycky to soužití, soukromý vlastník, divadlo, ne vždycky to je úplně 100% ideální. Tu uděláte nějaký večírek, tu hlučná premiéra a už si nájemníci stěžují a už majitel přemýšlí, mám to zapotřebí. Takhle vlastně je to městský barák, který je, řekl bych, docela odhlučněný, není tam snad jako problém s hlukem. Město v případě třeba případných nějakých ekonomických problémů, věřím, že by nás podrželo, protože už teďka se k tomu postavilo velmi dobře. No, my jsme vlastně rozpoutali kampaň Kup si židli do divadla Exil, která vlastně měla s svými finančními prostředky vybranými přispět na tu rekonstrukci. Shodou okolností ta kampaň skončila včera. Ano, přesně tak. Měla neuvěřitelné množství přispěvatelů a podařilo se vybrat, víš, tu konečnou částku? No, 214 tisíc. Naše částka, kterou jsme chtěli vybrat, bylo 200 tisíc, takže klobouk dolů. Naši fanoušci nás podrželi a myslím si, že v dnešní době je to dvojnásob úžasná věc, že
se povedlo v době, kdy lidi řeší mnohem těžší starosti, než je nějaký divadlo, že nás podrželi a že se tahle ta částka vybrala. Navíc strašně rychle. Jo. To bylo opravdu během asi 14 dnů nebo měsíci to bylo vybrané. A teďka jsme tu kampaň už třeba 3 týdny, měsíc jen tak, jako už dojížděli a čekali jsme, jestli třeba se ještě někdo nepřidá. A proč jsme tu kampaň vlastně rozjeli? No, protože prostě jsme si vymysleli prostor, který je bývalá restaurace a udělat z toho divadlo rovná se prostě jako docela neskutečná raketa na přestavbu. Ani jsme nečekali, že to bude až tolik peněz, takže jsme se trošku zhrozili, sehnali jsme peníze od města, od Pardubického kraje, nějaký sponzoři se objevili, pomohl nám i rozvojový fond, ale pořád to nestačilo. Jo. Takže jsme řešili prostě, kde ty peníze vezmeme. A já jsem právě potom dostal nápad, protože takhle člověk jezdí po divadlech, po kinech v republice a takhle jsem občas viděl třeba ve Světozoru v Praze, že tam jsou sedačky a tam byla cedulka. Tuhle židličku nám zaplatil Franta Vomáčka. A já říkám, tyjo, to je super nápad. My vlastně jednu z věcí, kterou potřebujeme do toho nového prostoru, je sezení, elevace a židličky. Tak pojďme vymyslet akci, že ty diváci, naši fanoušci si vlastně můžou koupit židličku do toho divadla. A fakt normálně je tam asi 30 lidí, kteří si koupili židličku, takže budou mít na dosmrti, dokud se ta židlička nerozpadne. Tak budou mít na té židličce cedulku, že tuhle tu židličku si koupil Franta Vomáčka. Franta Vomáčka, který má už Světozor teda. No. My jsme tu kampaň podpořili i videí, tak já teďka jedno tady pustím. Je to vlastně video, které se natočil ty. Ježišmarja. A které o tobě i něco řekne, ano. Takže jdeme na to. Jestli se mi to podaří spustit. Aha, tak ještě jednou. O 2 hodiny později. Tak teďka nevím, v čem je úplně přesně ten technický problém. Ale fotky jsou to pěkný. Fotky jsou to pěkný, já to zkusím natvrdo pustit prostě zkrátka myší. Jestli se mi to podaří, zatím říkaj něco vtipného, ano, než se mi to... Rododendron. Už to jede, výborně. Tohle nám vlastně ukazuje tebe v domácím prostředí, alespoň se diváci mohou udělat obraz o tom, jak žije principál divadla Exil. Ponožky jsou děravé záměrně a ty kalhoty jsou maskou taky záměrně. Já myslím, že to je věc, ne, to kterou... není výtka vůči manželce. Já myslím, že to je věc, kterou zná úplně každý rodič teďka za poslední rok, že místo toho, aby děti byly ve školních zařízení, tak jsou doma. A co si budeme povídat, je to občas fakt nastřelení do hlavy. A samozřejmě člověk vymýšlí programy, učí se s těma dětma, ale prostě občas toho máte fakt plný zuby. A vlastně, takže v tomto videu bylo ukázáno vlastně, jakým způsobem probíhá třeba ten poslední rok, že je to občas docela náročný. No. A je tam ta židlička vlastně, která hraje roli ve všech vlastně klipech, které natočili ty exiláci. Každý si s tou židličkou poradil nějak jinak, každý vlastně zapasoval do toho trošku jinak. Třeba jenom zmíním Petra Kouta, který měl úplně nádherný video, kde vlastně tu židličku vyrábí, aby vlastně zjistil, že ji neumí vyrobit, takže vlastně se na ní musí fanoušci složit. Já jsem se teďka jenom zamyslela nad tím, že vlastně, když říkáš, že to někdy na odstřel, tak já jsem teprve zjistila nedávno, že když jsi doma, nejsi zrovna v práci, protože tvoje manželka je zubařka. Začínám se bát. A že nehlídáš jenom svoje děti, no, jasně, no. Že hlídáš také děti vlastně jejich kolegyň a kolegu. No jasně, včera jsem měl doma 4 děti. A jak probíhá taková třeba distanční výuka pod tvým vedením? No tak jako vůbec nejlepší je, když jednomu to začíná v 8 a má to do 9:30, druhýmu to začíná v 9 a skončí mu to v 11, třetímu to začíná, já nevím, v kolik. Do toho jedu do školky pro malou, do toho spadne Wi-Fina. To není, že člověk je rodič, ale je to ajťák, zároveň vychovatel, do toho člověk ještě vaří jídlo. Včera jsem dělal řízky mimochodem. Jsem to chutnal čtvrtými, takže to je tvrdý. Do toho prostě vymýšlíte program na odpoledne, než si přijedou ty rodiče, takže jsme třeba jako jeli sáňkovat taky, nebo hrajeme fotbal, protože tam je třeba klučina, který prostě si jako neumí jako hrát sám, takže jako hrajeme neustále nějaký hry, hrajeme fotbal, prostě lítáme tam po bytě, nebo hrajeme takový ten stolní hokej, nebo hrajeme žolíky, hrajeme další stolní hry prostě.
nebo jsem tam měl prostě malý holky, který jsem nechal asi 10 minut bez dozoru a zjistil jsem, že v koupelně vyráběli sliz. A vyráběli ho z dezinfekčního gelu, prosím vás. Takže celá ta koupelna prostě byla normálně obalená tím dezinfekčním gelem a asi 2 hodiny ještě potom to strašným způsobem smrdělo. Ale hráli si, paráda. No takže tak, no prostě, je to náročný. Tomáš Klement, táta v sukni, kdybyste potřebovali ještě přihodit někam nějaké děti, obraťte se. Jsem trošku Robin Williams, no mojím. Sledujete stream Antre, vysíláme z Galerie Václava Havla, když se podíváte za ten obraz, tak teďka si myslím, jmenuje se Bojovník, takže to úplně teďka koresponduje ano, jako s tvojí rolí v životě covidové. A jeho autorem je Tomáš Mirl Záhořík. Pokud se vám náš stream líbí, tak nezapomeňte nám dát odběr, like a když dáte zvoneček, tak vám nic důležitého neunikne. Ale pojďme zpátky do divadla Exil, teď už mě úplně nezajímá divadlo Exil obecně, ale ty konkrétně, takže jak jsi se dostal do divadla Exil? To bys asi měla vědět, možná spíš ty ne. Na každopádně ano, byla si u toho, protože my jsme vlastně byli kolegové v Českém rozhlasu v Pardubicích a nějak jsme se bavili o tom, že zkoušíš nějakou hru a že bys byla ráda, abych v divadle hrál. A vím, že jsi mě poslala scénář se slovy vyber si roli. A já jsem automaticky sáhl po té nejmenší, kde bylo 7 replik. Byla to role feťáka, úžasná. A takže to byl vlastně jakoby můj vstup do divadla Exil. Noci letné lásky a hra feťáka, která tam opravdu přišla, udělala tam bugra, zase odešla. Od španělské autorky Palomy Pedrero. My se teďka podíváme na fotografii z focení ještě před premiérou, na které seš ty a Naďa Kubínková. A tady už do třetice je také Josef Jan Kopecký, který vlastně zneškodnil tebe jakožto feťáka, který ohrožoval prostitutku. Jo, pravda. Vypadá jako drsný muž. A jsem furt stejný, hele. A tady na té foce je vidět, že nám to během focení trošku ujelo, protože se vlastně, jako jsme se tomu nakonec všichni vysmáli. Teď nás čeká video. Jsem překvapený. Pokusím se teda spustit, ale vypadá to, že úplně jako technicky to dneska asi neovládám. A už ano. Což vlastně další tvoje malá role, protože... Já jsem prostě civilní divadlo, jo? To musím přehrát, že to musím zapálit. A je úplně to jako pravda není. Vím, že jako měl jsem takovou pověst, že jsem herec malých rolí, ale měl jsem třeba docela velkou roli producenta ve hře jako Příštěnci. Ale prvé, že tohle byla další, to byla malinká rolička, jako hippý, který tam měl tak asi 2 nebo 3. Mně se prostě nechtělo zahájit do textu. Takový sebevědomí, že člověk, který ne, jako já už divadla, se teď budím, noci hru. Je tam vlastně novej, tak já budu hrát hlavní roli. Přišlo mi, že jako člověk musí nějakým způsobem nasát informace, nabrat zkušenosti, jak se má, jak má mluvit, jak má chodit, jak se má, jak má vystupovat. A teprve až třeba po čase si může troufnout na to hrát hlavní role nebo větší role. No ale dobře, tak v té první roli, tak tam se byl feťák a v téhle druhé roli se byl většině zhulený a no, všechno si říkal, nechť Ram. To pomine s Ano, nechť to pomine, no, přesně tak. A občas jedu přes vesnici, která se jmenuje Hlína. A tak se vlastně jmenovala i ta postava. Takže si vždycky na to vzpomenu, když první. 2012, novina, to už je 2012, ano. Tak já přeskočím dál, tady jsou ještě právě Sputování s urnou, aby jsme vlastně řekli titul. A tohle už je hra, o které jsi mluvil, jako Naprostý šílenci. Přesně tak. Což teda byla velká role a to byla docela jízda. No to byla jízda, no. Režíroval to Honza Smeták, což je jako velmi svérázná osobnost. Neměli jsme to s Honzou vždycky úplně jednoduchý. Vlastně pro něj to byla jako režijní prvotina, takže se to tak jako trošku režírovalo samo. Ale bylo to fajn, jako byla tam docela dobrá parta a vlastně většina těch lidí, kteří v tom hráli, tak jsou v tom divadle dodnes. A vlastně jen dodám, že Saša Andrejs, který v té hře se mnou hrál, tak pak se mnou vlastně hrál i v Kočovném divadýlku a jezdili jsme vlastně 4 roky po školách, takže i vlastně tahle ta hra nás vlastně seznámila.
Honza Smeták mě řekl, Tomáš byl hodný herec, pečlivý, snaživý, občas frustrovaný a výbušný, protože je to Tomáš. Já jsem Honzovi zaplatil, aby mě pochválil, ale tohle ten zbytek, to si s ním vyřídím. No. Jo, tak já jsem perfekcionista a když to občas prostě není úplně tip-top a není to úplně podle mě, tak s tím bojuju. Já vím, že třeba teďka s Honzou Musilem, co zkoušíme, tak ten ze mě občas taky trochu kvete, protože mu do toho hrozně kecá a musím se prostě hlídat. No. To je úskalý hrozně chytrých rádoby lidí a rádoby režisérů, kteří prostě do toho rádi kecají. No. A seš teda cholerik nebo nejseš? Hele, já jsem blíženec, to je asi odpověď na všechno. Takže prostě já jsem taková osoba, která má ty extrovertní chvilky, vybouchne, ale za minutu už o tom nevím. Ale pak jsem třeba 99% času jako v pohodě. Jako úplně v pohodě. No. Tak uvidíme, jestli nám to vydrží tady 90% tady určitě, času. Tady určitě. Tak, ty jsi také režíroval dosud jednu jedinou inscenaci. No, režíroval, no. Ale musím říct, že pro mě, jelikož jsem v tom hrála, je to moje teda asi zatím životní role, ještě mi nikdo nenabídl nic lepšího. A byla to tady francouzská hra od Nicole Bedoa, Zdravotní vycházka, a velice zajímavý text. Jak se vlastně ten text objevil? To už je taky takový další druhý život toho amatérského herce, že si vlastně ty texty hledá, pátrá po nich a většinou mu spoustu věcí padne do ruky náhodou. Myslím, že jsem ho objevil, když jsem procházel synopse na webu, teď nevím, jestli to je Dilia nebo Aurapont, a zaujalo mě to prostředí psychiatrické léčebny. Zaujalo mě, že to je hra pro dva herce. Já jsem si právě říkal, že bych do začátku chtěl spíš nějakou hru komornějšího rázu. Navíc jsem i divák, který vyhledává spíše komorní divadla. A objevil jsem tuhle hru, která se kupodivu do té doby vlastně v Čechách vůbec nehrála. My jsme ji uvedli v české premiéře. A byla to hra, která vlastně současná francouzská hra. A pro mě ještě bylo hrozně zajímavé, že ve Francii to režíroval sám autor a hlavní roli, tu postavu, kterou si hrála ty, hrála moje velmi oblíbená francouzská herečka Melanie Laurent, kterou já mám hrozně rád. Takže ještě o to víc jsem si říkal, jo, to bude dobrá hra, ta by určitě nehrála v něčem špatným. A ta hra byla strašně fajn, byla to hrozně příjemná příležitost a hrozně rád na to vzpomínám. Myslím, že ta spolupráce s tebou a s Pepou byla hrozně, hrozně fajn. Myslím, že jsme byla taková výborná parta, zažili jsme spoustu legrace, zájezdy, úžasný, rád na to vzpomínám. Hráli jsme třeba na rockovém festivalu v Karviní, kde vlastně do toho našeho představení hrály kapely, takže vlastně diváci skoro neslyšeli a výměna světel fungovala, takže jsem vyrval světla ze zásuvky, dělal jsem tmu a zase se mi tam natvrdo narval. A tak podobně, jako zážitku bylo opravdu strašná spousta. No. Ani bohužel ne všechny jsou publikovatelné. Nebudeme to publikovat. Ne. Ale jaké to je režírovat dva režisery? Vy jste naštěstí byli na mě hodný, to musím říct, a disciplinovaný, že to nebylo tak, že jasně, povídej si něco a my to stejně uděláme jinak, že opravdu tam byla diskuze, byl tam dialog a že vždycky jsme se nějakým způsobem shodli, jak to uděláme. A že vlastně i spousta těch mých nápadů tam zůstala. Vy jste do toho přidali jakoby spoustu svých zkušeností a myslím, že ten výsledek byl fajn. Dneska bych to udělal líp, to vím, že byly tam díry, bylo tam spoustu hluchých míst, dlouhé přestavby, ale vlastně si za tou hrou jako stojím do dneška. Já jsem říkala, že jako pro mě je to vlastně nejoblíbenější role, jakou jsem kdy hrála, protože tam těch rolí bylo hodně hlavně. To byla jedna postava, ale dohromady asi pět postav, tuším, že jo. Neustále paruky, takže tam si měnila neustále postavy, což není jenom o tom, že si vezmu paruku, ale že vlastně musíš se vtělit do jiné postavy, což pro tebe bylo docela oříšek. A zvládla to. Děkuju. Tak to byla pochvala od režiséra, tak to je docela fajn. My se podíváme dál a to je projekt Bez šťávy. Projekt Bez šťávy není divadelní projekt, přestože se odehrával v divadle Exil, ale je to hudební projekt. A navazuje to na to, že vlastně ty máš k muzice velice blízko. Ty jsi také fungoval jako hudební dramaturg Českého rozhlasu Pardubice a vůbec si dělal spoustu věcí okolo současné, nezávislé, já bych řekla, přesahové hudby. Takže jsi vymyslel projekt
bez šťávy, který byl úplně ideální do toho malého prostoru divadla Exil, kde je mimochodem skvělá akustika. Jak se to vlastně vůbec napadlo? No právě, že je tam skvělá akustika, takže mě napadlo, že bychom pozvali řadu umělců a řadu muzikantů, které mám rád a kteří z nějakého podivného důvodu dosud v Pardubicích nevystupovali, ani neměli kde. A že by vystupovali na sucho, takzvaně bez elektrického proudu. Vím, že spousta z nich se divila. Opravdu, jako nemusím si táhnout sebou kombo. Fakt to zvládnu urvat a musím říct, že 95% muzikantů to dodrželo, hráli opravdu bez elektrického proudu. Asi jenom dvě kapely si to přizvučily. A povedlo se vlastně za ty tři sezóny, tuším, tam pozvat skutečně neskutečná jména české, nejenom české hudební scény, od Jamesa Harrise přes Justina Lavaše, Moniku Načevu, Tomáše Kočka, orchestr, Bratry Orfy, je vlastně třeba zástupce pardubické hudební scény. A my teďka koukáme na Jolanu Voldánovou, kde se vlastně ona přichomítla k tomuhle projektu. Já jsem s Jolanou dlouhé roky spolupracoval v Pardubickém rozhlase, dělali jsme společně talk show Rande s Jolanou, já jsem tam fungoval jako režisér, dramaturg. A poprosil jsem jí, když jsem vymýšlel právě, jak podpořit bez šťávy, tak mě napadlo, že udělám takový klip. A pozval jsem právě Jolanu, aby tam hrála uklízečku. A ona jenom tehdy vlastně ukázala, že se umí shodit, že to není žádná primadona, žádná hvězda. Konečně nám někdo uklidil. No. A že si tam klidně prostě vystřihla roličku Exilu, uklízečky. A Exil se vlastně tehdy poprvé a myslím, že naposled dostal do blesku teda. No výborně. No. Tak, další naše takové důležité téma je, že ani vlastně nevím, jak se to vlastně přihodilo, že se na nějaký čas, mám tady dokonce poznámku, na 5 let z tebe stal profesionální herec. Přesně tak, no já vlastně jsem jako asi jeden z mála amatérských herců, kterému se povedlo se fakt živit divadlem, ale ne tím amatérským. To vzniklo tak, že já jsem nějak skončil v Pardubickém rozhlase a bavil jsem se potom někdy na jaře s Vítou Troníčkem, taky vlastně mým bývalým kolegou, shodou okolností výborným muzikantem, třeba členem kapely Marien. A on právě dlouhé roky hraje v divadelku pro školy, což je hradecké divadlo. A já mu říkám, to je super, to je hezký, tak až budete někoho hledat, tak mi dej vědět. A Vítě říkal, no víš, to jako jsi na to starý a to asi nepůjde, hele. No a v létě opravdu jako začali přemýšlet, že by to divadlo rozšířili o novou dvojici a měli už jednoho herce najitého, což je právě ten Saša Andrejs, který je dodnes členem Exilu a hrál se mnou v té hře jako naprostý šílenci. A já jsem si to nějak domák a říkám Vítěvi, tak já přijdu na konkurs. No a na tom konkurzu bylo asi 10 lidí a i přes, řekl bych, moji velkou snahu to nevyhrát, tak se to nakonec povedlo, že jsem ten konkurs vyhrál a fakt jsem v tom divadle 5 let hrál. A musím říct, že to byla zkušenost naprosto neocenitelná, že vlastně jsem za těch 5 let hrál od Aše až po Ostravu, od Lobendavy až po Hovorany. Hráli jsme opravdu od malinkých mateřských škol. My vlastně musíme říct, jak to funguje. To znamená, že jste naložili ráno scénu opravdu do osobního auta, jeli jste hrát do tělocvičny, do jídelny, do nějakého takového prostoru a vaším úkolem bylo prostě zaujmout tu zvěř celé té základní školy. Vlastně nejenom základní školy, ale hráli jsme i mateřské školky, hráli jsme základní školy, malinkatý základní školy třeba na Šumavě, kde bylo 20 dětí, hráli jsme obrovský pražský školy, kde bylo třeba 200 naprosto rozřvaných dětí v družině. Hráli jsme střední školy, všeho rázu, od gymnázií přes učňáky. A jako zaujmout ty děcka a vlastně naklonit si je na svou stranu, protože ty děti přišly na divadlo, ale to není jako, že vyjdete do divadla a říkáte si paráda divadlo, ale plná většina těch dětí si říká, Ježíši Kriste, co to zas bude. A musím říct, že to divadlo je tak dobře vymyšlený, má tak skvělou poetiku a tak vybroušené způsoby, jak se k těm dětem dostat, že to fakt fungovalo. A musím říct, že opravdu ty zážitky o tom tak mám jako neuvěřitelné. Opravdu standing ovation, spousta improvizací, neuvěřitelná jízda 5 let. Tak já mám tady i od Saši Andrejse nějaký vzkaz.
No. Říká, pokud si dobře pamatuju, když jsme spolu hráli divadlo pro školy, tak z pověrčivosti se Tomáš nechtěl zbavovat starých rekvizit, které už jsme nepoužívali. To je pravda. A jednou si při představením koupil takový ty gumový žížaly. Představení pak nestálo za nic a od té doby si je před hraním nekupoval. Bál se, že by se to opakovalo. No, je pravda, že jsem trochu pověrčivý. No to jsem pak zapomněl, vidíš to. No, jo, no. No tak vím, že gumové medvídky máš nejradši, samozřejmě ty originální. Ano, samozřejmě. A to bylo asi tím, že jsi koupil ty žížaly, ne? Asi jo. Ale je pravda, že jako rekvizity jsem opravdu nevyhazoval. A když potom byla ta letní pauza, já jsem měl ty kufry a teď jsme to právě s Vítěho Trojničkem a s Michalem Moravcem, kteří to divadlo vedli, procházeli ty kufry a oni koukali na to, co tady dělá gumová kačenka. A to jsem jednou vyzkoušel, už jsem to tam nechal. Jo, a spoustu takových věcí, které třeba jsem jednou vyzkoušel a už jsem je v tom kufru prostě nechal, už jsem je nevyndával. Takže trváš na tom, jako že boty nesmí být na stole a že je potřeba si říct zlom vás a čertěvem a všechny tyhle ty věci. V určitých směrech jsem pověrčivý, ale myslím, že už jsem se toho zbavil, že to byla možná nějaká obsese s tím divadýlkem. Jak to člověk hrál opravdu jako denně a měl fakt stovky repríz. My jsme opravdu měli třeba 50-60 představení za měsíc. Jo. Hráli jsme třeba 3x, 4x denně. Tak to potom člověk, aby mu to nezevšednilo, tak si prostě vymýšlí různý takovýhle srandy a legrácky, aby si to prostě trošku obzvláštnil. Jak už to tak bývá, tak já už to vidím dopředu, že ačkoliv Tomáš mluví hodně a rychle, že nestihneme všechna dnešní témata. Mám to zrychlit? Ne. Pokud sledujete Andrea, líbí se vám, určitě dejte odběr, like a zvoneček. A my se teďka přesuneme do další etapy, kterou shodou okolností s Tomášem máme také společnou. Takže pustíme si další video. Tak teďka by to zase skočilo asi někam. A výborně. A to je festival Bernstein Love. V roce 2021 už by se měl konat 6. ročník. No, a zaklepeme snad, jo? Ano, snad, jo. A od prvního ročníku jsme spolu u toho, protože se nám společně splnil ten sen, že Pardubice mají také svůj divadelní open air, který má úplně jiný charakter než ten Královéhradecký. Není tak velký jako Hradecký, ale je náš a máme ho rádi. Koná se na Pardubickém zámku, našli jsme tam silného partnera, skvěle jsme se shodli s Tomášem Linkbankem, který je Královéhradecký vlastně občan a rodák, abychom to vyváželi. A s Katkou Procházkovou, která je vlastně třetí do toho trojlístku lidí, který ten festival vlastně celou tu dobu organizují. To jsme vlastně my dva plus Katka Procházková. Takže my vždycky říkáme, že děláme to ve třech, pak jsme zjistili, že se tak jmenuje stand-up z Olomouce. A děláme to rádi. Takže kdybys mohl představit tenhle ten festival? Bernstein Love, pamatuju si přesně, jak jsem vlastně vymyslel ten název. To bylo tak, že jsme měli nějakou první schůzku a jenom jsme věděli, že budeme dělat nějaký divadelní festival, ale vůbec jsme nevěděli, jako kde to bude nebo jakým způsobem to uchopíme. A já jsem tak jako šel tou cestou od sebe z baráku na tu schůzku a říkám, zámek, Pardubice, Pernštejnové, vlastně Pernštejnové, Bernstein Love. A vyšlo mi z toho, že vlastně uděláme festival, který bude věnován divadlu představením o lásce, o vztazích, o vášních, což je téma, které je zapak pánbu docela široké, protože kdybychom si vybrali třeba festival o chůdách, tak bychom asi brzo skončili, ale láska, vlastně do toho se dá schovat od lásky k pivu, od lásky k ženám, od lásky k mužům, spoustu věcí, spoustu témat, takže vlastně jsme se už od začátku docela hezky rozkročili tematicky. A je to festival, který, jak si říkala, je na zámku Pardubickém, s tím, že vlastně postupně tak různě střídáme místa, velké nádvoří, malé nádvoří, rytířské sály, parkán, rondel, opravdu to jako postupně zalidňujeme. Já mám sen, že bych rád, aby ten festival se rozkročil ještě víc do Pardubic, aby třeba jeden den proběhl vyloženě v ulicích, v plenéru, prostě aby oživil město, aby i lidi, kteří třeba nevěděli o tom, že se nějaké divadlo koná, aby zjistili, že je tady nějaký festival s tradicí. A zveme tam jak profíky, tak amatéry. Původně jsme vlastně začínali jenom s amatéry, ale postupně se to procento, řekl bych, mění tak zhruba 50-50. Převážně tady komedie, ale taky jsme tam měli vlastně za ty roky několik. Ale určitě máme i náročnou jako dramaturgii. Každý rok tam vždycky třeba jedna, dvě hry jsou pro náročnějšího diváka. Plus doprovodní program, ať už třeba divadelní, anebo jsou tam i třeba koncerty kapel, různé třeba
další projekty. Já si pamatuju, když jsme vlastně měli ten první ročník, že zároveň s námi probíhal první olympijský park. A že jsme se vlastně báli, jestli uprostřed léta, kdy lidé v Pardubicích nejsou zvyklí chodit na tu kulturu, jestli vůbec někdo přijde. A že si vlastně můžeme asi říct za těch 5 let, které máme za sebou, že se nám jako skvěle daří třeba i v tom, že třeba vůbec neprší v tom termínu, který máme. Ježišmarja, nezakřikni to, prosím tě. Je pravda, že počasí nám vychází, že v tomhle to máme štěstí a taky máme štěstí, že v tom termínu uprostřed léta, že sice vzniklo spoustu akcí takhle v létě, ale proti nám pořád žádná velká akce není. Takže pořád vlastně v tom termínu přelom července a srpna jsme v Pardubicích skoro jediní a vlastně nikdo se nám tam zatím s žádnou velkou akcí nenakvartíroval. Tak my se ještě podívám na nějaké fotografie z festivalu. Tak konkrétně na téhle si s Vlaďkou Zborníkovou z České Lípy, protože my vlastně zveme soubory z celé republiky a snažíme se přivést vždycky jako někoho, kdo ještě v těch Pardubicích nebyl. Je to vlastně festival uprostřed východních Čech. Tak, vlastně se i stalo, že některé soubory jsme přivezli poprvé a měli takový úspěch, že zveme neustále, což je třeba případ České Lípy, anebo Tramtárie, která také u nás už hrála 2x a myslím si, že si u nás v Pardubicích u publika udělala opravdu velký zářez. Teďka je na snímku Roman Wenzel, což je vlastně šéf činohry Olomouckého divadla, ale on nám, jakožto pardubický rodák, nepřivezl nic seriózního. My jsme připravili takový projekt, který se jmenuje Rande na slepo, že jsme nechali diváky, ať si koupí vstupenky a přitom neví, na co jdou. A oni opravdu přivezli něco. A bylo plno. A bylo plno. Bylo plno, že vlastně šapito opravdu bylo plné, že lidi si opravdu kupovali vstupenky a nevěděli na co. Je vidět, že to publikum jsme si za těch 5 let vychovali, že mají nás rádi a musím říct, že co nejvíc oceňuje, že je tam vždycky strašně příjemná atmosféra. Ať už mezi týmem, který ten festival dělá, tak i mezi hercema, mezi divákama. My se vlastně jako koukáme na ten tým, který vždycky na té fotce není celý, protože vždycky někdo má jako něco na práci, někam prostě jako odběhne, ale jak říkáš, jako je to velice jako příjemné a určitě to má nějaký potenciál. Můžu něco jenom? Určitě. Tak na tu fotku koukám, jo. Jak se říká o té řevnivosti Pardubice Hradec, tak na té fotce je minimálně 1, 2, 3, 4 hradečáci. Jo. Jsou v týmu vlastně, který ten festival dělá. Aleš Roštinský, ten je vlastně na pomezí Hradeckého a Libereckého kraje. Franta Kašpárek, to je my, to je teďka Brňák. No, takže jsme taková mezinárodní skupina. Přesně tak. No, já koukám na hodiny a je to neskutečný mazec, jako, takže my úplně jako nestihneme všechno to, co jsem chtěla. Jako, takže teď jako koukám, jako, kam to všechno vlastně jako přeskáče. Tak já přijdu příště, ne? Tak asi ano. Tak já to rychle přeskáču na poslední fotografii, kterou jsem si nemohla odpustit. Dobře. Je to z premiéry v Exilu zdravotní vycházky. A jsi na ní ty a tvoje žena. A my už jsme tady několikrát ve streamu otevřeli téma, že amatérské, potažmo ochotnické divadlo se nedá dělat bez podpory rodiny. No to je pravda, samozřejmě. Ještě tě žena nezabila? Ne, ale občas mě trochu proklíná. Ono, já tím, že pracuju v Praze a přijedu třeba večer v 8 a pak jdu ještě do divadla, takže domů se dostavím až v 10, chce to přeci jenom trošku trpělivosti a určitého nadhledu, no, a lásky vůči mě. No. Šárce Klementové, moc děkujeme za celé divadlo Exil. Děkujeme. Já myslím, že se nekouká, protože teďka začíná večerníček. No. Ano, uspává divou zvěř. No. Tak já jsem vlastně chtěla říct, že Tomáš Klement je také ještě spoluorganizátorem a moderátorem spousty zajímavých akcí, že v Českém rozhlase vytvořil nesmazatelnou stopu v podobě mnoha zajímavých pořadů, až momentálně jeho profesí je, že je editorem Českého rozhlasu Vltava a tím vás zve k poslechu Mozaiky, ranní Mozaiky. I odpolední Mozaiky, prosím vás. Ano. I odpolední, dneska si vstával v kolik hodin? O 3:30 ráno. Tak to vypadáš jako docela dobře. Děkuju, doufám, že manželka se nedívá.
Sledovali jste stream a antré, které pro vás připravuje Volné sdružení východočeských divadelníků. Vysílali jsme pro vás Galerie Václava Havla. Představili jsme vám mimo jiné také obraz Tomáše Miro Záhoříka, který se jmenuje Bojovník, a my bojujeme v této době proti covidu a doufáme, že už se konečně dostaneme na jeviště, že se nebudeme povídat jenom online. Pokud se vám náš stream líbí, tak určitě dejte odběr, like a zvoneček a můžete se těšit příští čtvrtek, že zavítáme opět do Pardubického kraje, tentokrát do Svitav. Radost budou mít loutkáři, protože přijede skutečně ikona amatérského divadla Karel Šefrna. Moc na vás těšíme, moderovat bude Josef Jan Kopecký. Loučíme se s vámi, no a zase někdy na viděnou. Budeš tomu se zase někdy přijít dopovědět. A můžu mít tečku na závěr? Určitě. A jak říkala Káča o tom zvonečku, prosím vás, kdo nedá zvoneček, tomu upadne zadeček. Děkujeme a držte se, hodně zdraví.